Nedělej, Tracy, vem to po křídle, makej! Co to bylo, sudí? To vypadá ošklivě. Neměl bych tam skočit a trochu jí prohmátnout. Nic jí není. Jak to, že ne? Svíjí se bolestí. Zavazuje se tkaničku. Až se narovná, mohla by dostat závrat. Radši jí omrknu. Sedni si, Teriku. Ale, Karol má asi potíže. Co? To vypadá na křeč, doběhnu tam a namasírují nohy. Pro jistotu. Je dobrá. Jak to? Vždyť vůbec neběhá. Je přece brankářka. Sedni si, Teriku. Nacentruj, no dělej, hoď to tam. To je ono, neví, hodná holka, to je ono. No tak, jdi na bránu. Podtrhní haxí kopí do buchty. Faul, pískej. Viděl jsi to taky? To vypadá na zlomenou nohu, jdu tam. Už stává, nic jí není. Mohli to být třeba natržený vazy, natažený sval achilovka, zmoštěný stehno, vymknutý pes, uskřípnutý bradavky. To byl hnusnej faul, vyhodí sudí. Deriku, měl bys tam radši běžet. Nikol se složil. To... Mohli by to být čísla. Hej, co ten kyblík? No jo, dík.